vítejte u našeho prvního videa, který se jmenuje Proč jsme začali vlastně vůbec natáčet. Toto je naše první video. Tak začínáme, pojď vám, co řekni? Proč jsme začali natáčet, odpověďte někdo? Tak začali jsme natáčet za první, protože jsme viděli Hogiho a prostě viděli jsme hodně youtuberů, kteří natáčí. A zalíbilo se nám to, tak jsme chtěli udělat takový pranky. Třeba malovací prank, vařečka prank. Jaký prank? Challenge, ale i prank jsme dělali, prank call. Jsme dělali, potom jsme dělali různé ale když jsme to dělali, protože to bylo strašně divný a ty tam nemávej. Jo, a nikdy jsme to prostě tak nenatáčeli s tím mobilem. Jo. Jako natáčeli jsme to, ale báli jsme se prostě to dát na YouTube a tak. Já natáčím ještě jeden kanál srbský, mám kanál, který se jmenuje Girl Gamer, ano, tady ti ukážu potom. Jmenuje se to Girl Gamer a to si tam zadejte. Píše se to Girl Gamer. Zadejte si to třeba, nevím. Do popisku máte můj Instagram. A to máte její Instagram do popisku. Počkej, jak jsem a prostě, když tak, já už Facebook nemám, protože nějaká píča, Valentína Božíček, mi ho vymazala. Jo. Toto je Valentína Blokla. Jo. Valentína Kolarovská, Milice Bartola a Nikolína Bartola. My jsme sestry. My jsme sestry. Ne. A ona bude asi bydlet na Číně, ale to já nebudu. Nebudeš? Škoda. By to bylo hustý. Jo, takový Valentína! Jo, to jsem no jo, no. Já jsem tam řvala nějaká to Patricie, nebo co jsem to tam řvala. Kdy? Před balkon jsem tam řvala a to jsem dělala jako prank. Aha, no. Když jsem se nudila doma. No tak nic, ty tak sedíš. Ahoj, čau, jak se máte? Ne, blbá, ale taková trochu blázněná, chápete to prostě. A ona by měla jít do nemocnice, víte, už půjdeme asi za pár dní, půjdeme do nemocnice. Na operaci srdce a mozku. Protože ona nemá skoro žádný mozkový buňky, víte. No, ona totiž je taková blbá. Už to vypínáme. Počkej, dejte like. Dejte like, dejte like, komentář, share, prosím, je to pro moji nemocnou sestřičku. Jelly, vypni to. Naschle, Můžu se i já podívat.